Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím vám říct, že se těším z jednoho důvodu na to, že za námi budou za chvíli ty volby, a to kvůli těm billboardům. Já jsem úplně stlučený těma billboardama a teď já jsem zvědavý, takže se na každý podívám jak blbec. A já jsem milovník ironie, ale teď já už vůbec nevím, jestli to je ironie nebo vážně, jestli to je pro tu stranu nebo proti ní. A jestli by splníme, já si říkám, je to sranda jako? Nebo... Teď nevím, kdo to slibuje a co. Teď oni to retušujou, že jo. Já to teda znám na sobě, se mnou taky párkrát byly billboardy a taky jsem nevěděl, kdo to je nejdřív. To je hezký kluk, to jsem já. Ale teď já jedu a koukám, říkám, on už je i mladý Bem v politice, on má asi syna. No ne, to je on, jo. Nebo vidím jakovýho novýho mladýho chlapa, říkám si, nějaká nová tvář. On to je Kalousek, jo. To oni je udělají nádherný, tak z pohádky, ale já se těším, že to snad všechno uklidějí. A pak bych ještě poprosil, jestli by bylo možné udělat nějaký zákon, že už tolikhle billboardů být nesmí, protože já mám pocit, že není vidět na oblohu. Na druhou stranu, myslím si, že zase bude líp. Podívejte, jaká byla deprese s hokejem a nakonec jsme přes Finy prolezli a to bylo řečí, jak jsme vyřízený. Čili bude líp, nebojte se. Tohle je poměrně zajímavá věc. 10 nejčastějších mužských a ženských lží. Je to britská studie, podle které nemluví pánové pravdu obecně 3x denně, což je častěji než u žen. To je zajímavý. Ty v průměru totiž řeknou lež jen 2x za den. A nejčastěji lžou větou, nic se neděje, jsem v pohodě. Nejčastěji přitom lžou muži i ženy svým matkám 2x víc než svým partnerům. Každý muž ročně řekne v průměru 1092 lží, zatímco průměrná žena jen 728, tvrdí odborníci z Británie. Matce lže asi 25% mužů a 20% žen, partnerům obě pohlaví asi jen v 10%. Muži se svým lhaním snaží dělat lepšími, zatímco ženy se častěji snaží navozovat pocit pohody i v nepohodě. A teď bychom se podívali tedy nejčastější mužské lži. Za prvé, moc jsem toho nevypil. Za druhé, nic se neděje, jsem v pohodě. Za třetí, neměl jsem signál. Za čtvrté, nestálo to moc. Za páté, kámoš potřeboval pomoc. Za šesté, jsem v zácpě. Za sedmé, ne, tvůj zadek není velký. Za osmé, promiň, nestihl jsem tvůj hovor. Za deváté, zhubla si. A za desáté, to fakt nejde opravit. No a teď si dáme dámské lži. Za prvé, nic se neděje, jsem v pohodě. Za druhé, nevím, kde to je, já se toho ani nedotkla. Za třetí, to volala kamarádka. Za čtvrté, tolik jsem toho nevypila. Za páté, mám migrénu. Za šesté, bylo to ve výprodeji. Za sedmé, jsem na cestě. Za osmé, tohle už mám dlouho. Za deváté, určitě jsem to nevyhodila. A za desáté, to jsem vždycky chtěla. Tak to by bylo všechno. Dámy a pánové, naším prvním hostem je můj moc oblíbený zpěvák, pan Richard Müller. A
Richard Müller, nejenže naše... Já vám CDčko, lebo vždy vám sem nosí knihy a... Ano, to máte pravdu a to jsem moc rád, já ho zatím nemám, ono není tak dlouho v prodeji, že jo? To je poslední, jmenuje se ano, Už, ano, že jo? Ano. Ale na to, že není tak dlouho v prodeji, tak prý se prodává moc dobře. Dokonce snad ten nejprodávanější. No, to tento týden, ano. Tenhle týden je nejprodávanější. Ano, ano. A na Slovensku? Velmi aktuální. Tam je to asi podobné. Podobné? Mm-hmm. No já vím docela přesně, jak se prodává. Myslíte čo? No to je CDčko. Povedzte. Výborně se prodává. Aha. No ne, tak výborně, že mám to potěšení vám tady za něj přidat skutečně pravou zlatou desku. To je nečekané. Já vám to tady takhle to je velké překvapení. No krásný překvapení. To jsem fakt nečekal, ano. No krásný překvapení. Super, nádhera. No, ale já jsem z toho moc rád, protože já jsem z toho slyšel jenom kousek, ale já měl rád všechny vaše CDčka a teď se těším, že zase přijdou další. No tak určitě. Tady je první, no. Na podzim mají být koncerty. Ano. Jo, v říjnu nebo kdy? No, koncem roku mají být vianočné a cez to leto budeme hrát nějaké festivalové. Dobře, Richarda, já vždycky s váma tak bytostně prožívám ty stavy nahoru dolů, tak teď to vypadá, že půjdeme nahoru, ne? No, dokonce mám taky pocit, že tady jsme. Že teď jsme nahoře? No tak teď jenom zabráníme tomu sešupu občasnému. Ano, no, len... A máme vyhráno, ne? No, mali bysme, keby se to dalo zabránit. No, já myslím, že teď už to budeme umět, ne? No to jsem si už několikrát myslel. Jo? No. A řekněte mi třeba tohleto poslední CDčko, je v tom i ten kus toho vašeho příběhu? Z té poslední doby, nebo to jak to je? To zhodou okolností, povětšině ty texty, které jsem si písal předtím, tak byly priamými reakciami na nějaké konkrétné impulzy, ale toto je, povedal by som, najméně osobné. Najméně osobné? Ano, ano, je to skôr viac to ide do liriky a není to také jednoznačné, také tie texty sa dajú rôznym spôsobom vyložiť. No tak byste to nikdy neměl tak jednoznačný, to bylo to hezký taky, nebo to je to hezký na tom vašem zpívání, že to není tak jednoznačný, ale občas mám o vás obavy. No nie, to nesmiete sa venovať médiám. Nesmím se věnovat médiím. To je úplně jinak. Máme telefony, to znamená, keď máte obavu úprimnou, spontánu, zavolajte mi, já vám hned vysvětlím, že všechno je v pořádku. No tak jestli mě řeknete vždycky, že všechno v pořádku, tak nemusím ani volat. Si můžu říct, Richard. No dobré, ale já budem úprimný k vám, to znamená, keď to nebude v pořádku, já vám povím, že není. Na co, Richard, je pro vás tak vždycky nejtěžší, aby to, co tak na vás nejvíc útočí, nebo co vás tak nejvíc rozhodí? Tak já mám aj takovou nevelmi příjemnou diagnozu, takovou tu hore-dole. Ano. A, je to trošku zápasný. Je to trošku zápas, ale na druhé straně něco musíme dokázat. No, to, no to samozřejmě. Tak tím pádem... Tak dneska asi musíte mít jiný tempo, než jste byl zvyklý dřív, ne? No, ale mám pocit, že je možno aj rýchlejšie, jo, a vyššie, no. Ale byste mýval jako divoký tempo. No tak to nepočítam teraz to, o čom hovoríte, to jsem radšej v úzadí tiško. No, ale vy jste měl pak takový období, že jste jaksi nic 2 roky nedělal, že jo, nebo aspoň jsem to čet v médiích teda, nevím, jestli to tak bylo. No. A já už jsem se obával, jestli se k tomu zase vrátíte, ale dneska s radostí a už delší dobu jsem si všiml, že jo. Není to problém, když je dlouhá přestávka? No, ani nie, záleží na tom, akým, čím je naplněna ta přestávka. Já jsem mal totiž to zdravotné problémy, které nijakým způsobem nesouvisely s věcami, o kterých si dajme tomu myslíme, že o nich hovoríme. Já jsem prostě mal normálně klasické choroby, které byly tak likvidačné, že jsem celkom rád, že jsem se z toho dostal. Já vím, tam to bylo moc špatný, že? Moc špatný, tam prostě bol zápal plúc, dokopy zápalom podhrudnice a nezrážanlivosť krvi a prostě bylo to zrazu, naozaj jsem stál před dilemou, že či vůbec se podarí přežít. No a potom už keď se z toho člověk postupně dostává, tak je to zase velmi příjemný, priaznivý dojem a pocit z toho ide, to znamená, že ľahšie sa vracia. Lehčí. A co říkáte tomu, že vydáte také CDčko a ono je 10 dní venku, ne? Ano.
a nejprodávanější. To, no, to je pocit. Fantastický pocit, no. To je fantastický pocit, lebo ja si myslím, že som nikdy nerobil komerčné dosky. To znamená nejaké akože sezónne hity. Ja ani na to nie som disponovaný, stávaný, ani fyzionomicky, ani ináč. A to znamená, moje desky si myslím sú relatívne náročné. Ano. To znamená, keď takýmto spôsobom zareaguje a ešte k tomu Česká republika, to znamená vlastne už dnes v zásade krajina, kde mladí ľudia nerozumejú po slovensky. No, trošku se to zhoršuje. No, to čím jste tak, si? No, Ježíš Maria, to, je, to? No to, ale to, to s mladými lidmi, mě jeden novinár sama pýtal, že jsme se bavili o nějaké hudbě a on mi nakonec hovorí, že víte, že já to púšťam aj svojim deťom a oni se ma minule pýtali, že tati, kdo je ten polský zpěvák? Jo. No, takže, takže... Ale přitom, myslím, Slováci rozumějí Čechům líp, protože ten český atak je větší než slovenský jazykový atak, myslím, v Česku. A děti. A děti taky. Děti vědí velmi dobře česky, já si myslím, lebo sledují na těch různých kanáloch prostě dětské programy, okrem toho nedabované české filmy velmi často se hrají u nás, takže to ale je tam jiné. Teď jedna výhoda, ty komerční aspekty nutí ty televize český i slovenský, aby dělali společně, tak ono se to zase vrátí. No, ta čeština. Kapitalismus nás snažene zase spolu. Jasné, jasné. A já teda, jestli vás to nebude obtěžovat, tak bych vás poprosil, jestli byste nám tady zaspíval taky. Jasně, my jsme si vybrali z tohto nového albumu titulnou pesničku s Davidkom. Ano. A bude to taký československý duet. Krásný. Už dávno nepoznám, čo znamená láska, už dávno nevidím tvoju tvár, tak sú to piky. Srdci nám už nebraská, ten oheň žarivý, čo nemá pár. Objímam ťa rád a za každú cenu po tisíci krát. Že štědro oceněnu, objímám tě zas. A zas nám to však praská po 100 000 raz. Volá se to láska. No tak vidíš, chvíľu nepoznám samotu tu věrnu, už chvíli necítím osamělý tě. Už chvíľu milujem iné farby jako čiernu, už chvíľu počúvam práve tuto pieseň. Objímam ťa rád a za každú cenu po 1000 krát. Vždy šedro ocenenú, objímam ťa zás. A zas nám v kostiach praská po 100 000 raz. Volá sa to láska. Ta-da-da-da-da-da. Fa-da-da-da-da. Fa-da-da-da-da. Už chvíľu s tebou cítim lásku. Už chvíľu s tebou cítim je. Už chvíľu s tebou strácam lásku. Už chvíli s tebou, s tebou, s tebou. Objímam ťa rád, za každú cenu po 1000 krát.
tu, oni mají tě zvlášť. A zaznávku se praská po 100 000 raz. Volá za to láska. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Soukupová. Slečna Petra Soukupová, předpokládá. Jo. Vy jste vyhrála všechno, co se u nás dá vyhrát v rámci literárních soutěží, teď no naposled Magnézii literu 2010 knížkou Zmizet. A já musím říct, já jsem ji nestihl přečíst celou, ale včera v noci jsem se o to dívala, vy skutečně píšete výborně. Děkuju. Že jsem se identifikoval s tou vaší výhrou s velkou chutí. To jsem ráda. Ale co jste vyhrála všechno? Magnézii literu? A pak už jenom Ortonovu cenu. Ortonovu cenu a ještě něco, ne? No, za scénáře. Tam byly nějaký... Nějaký droboty, jo? No. No, ale vy jste studovala FAMU scenaristiku. Mm-hmm. A literatura to vznikla jako takový boční produkt, nebo... To ani ne. Pro mě to bylo vždycky tak, že já jsem chtěla psát, ale žádná jiná vejška jakoby v Čechách není, kde no se není. Píše. Rozhodně ne státní. Takže na toho Škvoreckého jsem jít nechtěla. Takže jsem vlastně na FAMU šla kvůli psaní. No ale vy píšete opravdu zajímavě a oni to taky často vyzdvihují ku podivu trefně, že to je o takových obyčejných věcech, ale že to nakonec člověka strhne a že je to takový nový jev v té literatuře, že dovedete vniknout do věcí zdánlivě obyčejných a triviálních a přitom najednou je nad čím se zamyslet. Vy to tak vnímáte taky, anebo je to pro vás jaksi vnitřní drama, když třeba píšete tady, jak jsem koukal na některé ty povídky, tak koukal jsem, vy píšete klidně v mužské formě. Jako... Jo, tady ty dvě ze tří jsou napsané jakoby z pohledu malého kluka, nebo asi 10letýho. No. To mě trošku rozhodilo. Ne, to je takže když píšete jakoby... v jejich formě jako já, ale přitom v mužský. Tak se jenom vcituju do toho jakoby 10letýho dítěte. No, ale kluka ještě. No, já mám problémy s tím dítětem, ještě kluka, že jo. Teda holku já bych musel. Ne, pro mě představa věty, že píšu, včera jsem běžela na tramvaj, tak já jsem... Tak to pro mě není zase takový problém. No to já jsem si všiml, tady máte plnou knížku v mužském rodě. A já jsem si říkal, je to ona, je to ona. Ale nic proti tomu samozřejmě, ale je to pro mě něco, co já si umím těžko představit, pro vás to problém není, jak vidno. Mm. A když si sednete, že budete psát, tak to vznikne jak? Jako, že máte koncept, nebo je to spontánní? Většinou je to vzniká postupně. Mám nějaký malý námět, pak je z něj třeba krátká povídka a pak si říkám, no tak bych třeba tohle mohla rozpracovat do delšího. Třeba ta první povídka z té knihy Zmizet je věc, kterou jsem poprvé jakoby hodně změněnou, hodně zkrácenou napsala ještě na základce. Aha. Prosím vás, a píšete si deníček taky? Píšu si deníček. Ale tak to jsem rád. Taky si píšete deníček. Já zatím ne, ale... Deníčky bylo něco, po čem jsem vždycky toužil. Deníčky druhých. No, ale ono právě se, myslím, ukáže rychle s deníčkama druhých, že pokud toho člověka neznáte, tak to vlastně moc zajímavý není. Ale je. Jo? Když je dobře napsané... Tak... Já si myslím, že ty deníčky... by mě zajímaly maximálně jakoby v případě nějakých mých blízkých lidí. A nebo kdyby byly mimořádně dobře napsaný, třeba jakoby... Tak byste taková jako strohá v tom, ale možná i ten deníček je takový strohej, ne? Je. Je, jo. Mm. Jako to je takový jako facebookovej trošku, jo. Možná. Včera jsem šla na oběd. No to spíš včera oběd. Včera oběd, jo. Tak to už je Facebook, jak když víš, tak jakoby... Včera oběd, vys foto. Mirkovi se to líbí. Ježíš, Foto tam moc nevkládám, ale šetřím ty slova. To je jasný, že když napíšu včera oběd, že jsem měla včera oběd. Nebo to bych spíš, kdybych tam něco takového chtěla napsat, tak bych napsala včera mimořádně zajímavý oběd.
lanýže. A vy jste taková, nejen v té literatuře, ale koukám i celkově v té konstituci, taková pragmaticky zjednodušující věci ráda, ne? Snad jo, no. Snad jo? Myslím, že jo. No, no, to je u ženy trošku překvapivý někdy, ne? Jo. No, tak to tam inklinují chlapi tak většinově a ženy jsou nositelé toho romantického citu a tak. Jak jste na to v téhle oblasti? Myslím, že standardně. Standardně, akorát, jo. Standard. Standard. Tečka. Tak nejsem, jakoby, myslím, nějak přeromantištěla by to... No to já myslím taky, že nejste přeromantištěla. Ale zase... mám taky city. Ne, to o tom nepochybuju. O tom nepochybuju, ale tak když si píšete deníček třeba veršík, si tam poznamenáte někdy? Ne, to vůbec. Já neumím rýmovat. Vy jste se osopila na mě, jako kdybych se... No, to vůbec. Ne, akorát neumím rýmovat, tak vlastně jo, tak. Tak proto no. Ne. Ale jinak vám to nevadí jako poezie. No, ale nevyhledávám jí, myslím. Nevyhledáváte jí. Ale i když je vlastně, když je dobrá... Tak se mi líbí samozřejmě, když je dobrá. Já jsem rád, že jste se sem dostala takhle jako host, protože já myslím, že jinak pro mě by byl problém vás zaujmout k nějaký delší komunikaci. No, nevím, třeba. No já taky nevím, ale mám ty obavy trošku, jo. Takhle je výhoda, že jste úspěšná, tak díky tomu jsem měl tu čest vás poznat, ale nevím, když jsme se potkali na večírku, jak bychom to spolu rozpoutali, ten rozhovor. No to byste musel začít vy nejspíš. No to... O tom nepochybuju. Už vidím ty dvoustabiční odpovědi. Nevíte, kde jsou tady limonády, tamhle. Tak co na tohle říct jinýho? Počkejte, tak mě podajte, jak bych s vámi měl začít konverzaci, jako aby vás to trošku zaujalo, že byste řekla šťavnatější větu, než tamhle včera, v oběd. Co bych musel začít, jako aby to pro vás bylo trošku nosný téma? Že byste řekla pár rozvitějších. Vůbec rozvitá věta, baví vás to? Myslím, že baví. Ne, myslím, teď jsem ji třeba použila. Teď já myslím v konverzaci. Jo, používám, já mluvím normálně. Teda, jo. Když se tady jakoby bojím, tak jsem taková strohá. Teď se bojíte? Bojím, no. Jo, takhle. Máte nádhernou formu strachu. Díky. No ne, ale co by bylo to téma, abyste se dostala k takový jako... Můj pes třeba. Jo, vy jste tenhle případ. Ale jenom můj. No to já vím, že jenom vá. Cizí psy mě nezajímají. Nebo třeba knížky, já nevím, to je spousta věcí. Teď už to nemaskujte, ale... Sakra. Vy máte jakýho pejska? Mám boxera. Boxera? Já měl 13 let. Fakt? Hmm? No, tak vidíte. Hned bychom se mohli jakoby o čem povídat. Žíhanýho nebo žemlovýho? No, zlatá. To znamená asi, jak vy říkáte, žemlový. No, no. Teď se tomu říká zlatá. Zlatá. No, vy máte fenu, jo? Ano. Já měl psa. Feny jsou lepší. Já myslím, že pejsci jsou lepší. Ne, já myslím, že feny. Ale je to nejlepší rasa. Je. Že jo? Taková přátelská, no. Družná. Můj měl jednu vadu, teda jednu takovou nepříjemnost trošku. Schválně, no. Plynatost. To má ten můj taky. To má ona taky? Jo, a já myslím, to úplně je to ještě horší teda. No, to si myslím, že je dost jedno. Ale myslím si, že jsem někde četla, že boxeři na to jakoby trpějí obecně. No, trpějí. Boxeři a vůbec tyhle rasy od boxera jako. To jsou jaký ještě? No tady třeba David, co má, že jo, to... Co? To taky na to trpí. Ale buldoci taky na to trpějí. Aha, tak to nevím. No, tak byste to věděli, že ho nemáte, ale na to, tak s tím jste se vyrovnala dobře, jako s tímhle tím handicapem? Tak co mám dělat, kvůli tomu ji nedám pryč, no. To jste zjistila až potom? No, jo. A pro vás je ten pejsek takový to všechno? Ne, to ne, nejsem blázen. No, říkala jste, že to je téma, o kterém byste jako byla ochotná... Ale to tím... takový... Jo. Jedno z téma... Čili co bychom tak probrali, nebyl. Chodíte s ní ven asi, ne? Jo. Já taky s ním chodil ven. Pak jsem se s ním vracel většinou. A vy? Taky se vracím, taky. Ale mám ráda, když jdu ven jakoby za nějakým cílem. A třeba jakoby dojdem jinam a pak se vracíme až o dost později. Nemám ráda takový ty procházky jenom pro procházku. Jo, takhle jenom pro ní to ne. Mm-mm. Čili vy si jdete něco vyřídit a ona se přitom jaksi vyvenčí. Přesně tak. Tak to ne, já jsem chodil jenom s ním zase, aby si vyhrál s tenisáčkem. A tak, když jsme potkali nějakou paní, která měla třeba taky boxera, boxerku, tak jsme poklávosili.
Já moc neklábosím. Já vím, že vy moc neklábosím. Já to tady s váma zkouším nacvičit. Umíte být útočná asi, že jo? Myslím, že jo. No já taky myslím. Jak se to ale pojde? Nejsem teď, nejsem. No teď ne, no to nemůžete, ale umíte ne. To, že jo? Umím. A co je to, co vás tak jako rozproudí, rozčíní? To nedokážu takhle asi zodpovědět. No, já myslím, že jo, ne. Ne, prostě ne. Ne, prostě ne, ne, nevím. No tak vy nevíte, co vás rozčílí? Nevím, no, se mě rozčílí. Když jsou nějaký lidi, kteří jsou hloupí, nějak chtějí konfrontovat se mnou. Chcete napít? Ne, děkuju. Já s tím počítal, že ne. Když nějaký kreten se s váma chce konfrontovat. No to jsem, já jsem to nějak vztáhla na nějaký případ, když třeba jdu s tím sem a já... někdo, nevím, na mě huláka, jakoby nepatřičně. Na vás huláka? No jakoby, že ten pes není dost vychovaný, nebo že bych ho neměla vůbec pouštět na volno, já nevím. To jsem jenom tak, jakoby si v hlavě vytvořila ten příklad. Jo. Nebo ale taky mě dokáže, nevím, naštvat, když mi věci nejdou tak, jak mají, když nemůžu otevřít třeba obal. Ale to asi každýho, ne? Jo, myslíte takový ty super plastový... No to je příšerný. Jak no. V tom je něco malýho a ten obal je obří. A člověk má dokonce nejdřív iluzi, že to má místo, kde se to ne, uchopí a nemá. Rozlomí a končí to doma řežbou. No tak to mě taky dokáže rozčílit, že si to taky dobře pamatujete, co vás dokáže rozčílit. No. A prosím vás, ale literatura, tak to není tak jednoduchý, že jo? Literaturou se živit asi moc nejde zatím, ne? Ne. Nebo no, tak asi zatím. Někomu to jde, mně ne. No Markézovi zatím, jo, vám zatím ne, ale až budete jaksi třeba časem to mít i v překladech, tak možná už to půjde. No tak co děláte ještě, kromě toho? Doufat. Píšu scénáře televizních seriálů. Píšete scénáře? Konkrétně jednoho. Jo. A to vás baví? Tak to jste vystudovala? Baví. No, vystudovala. Tak jakoby oni nás na té škole moc jakoby pravidla scénaristiky televizní jakoby neučej, ale baví mě to, no. Tak je to pořád nejblíž té práci, nebo vlastně je to ta práce, kterou chci dělat. Kterou chcete dělat. A kdybyste si mohla psát úplně svoji televizní scénář, nebo si uděláte ten nosem takový, že se vám to nelíbí, ale tak filmový scénář třeba. Filmový scénář jsem napsala dva, který byly původně do školy, z nichž jeden teďkon už spěje k realizaci, teda doufám. A tak jakoby já jsem je musela napsat a baví mě to relativně, ale psaní knih mě baví víc. Já s váma mám úplně pocit, že tady byl s nějakou přísnou učitelkou takovou, kdy jsem něco provedl. To ne. A vždycky se tam měla takový, ale zrovna tohle. Ne, to vůbec, ale tak ne. Není. Ne. A ta vaše fena je taky ostrá? Jak na koho? Čili stejná jako vy, ne? Tak. Petra Soukupová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Simona Sarach Bernard. Thank you.
Simona Sarah Bernard, tak bych vám rád podal ruku. Dobrý den. Tak, prosím vás, já vám dám tohleto. Počkejte, jestli byste to mohla dát jako na forehand. A já vám tady takhle dám port. Když by tak hodná, jenom bychom si to upřesnili, to je hrozný Královský. Ano. No, nech tomu hlavičku tam. Ale co mě může způsobit? Kousnout? Může. Může, tak to jsem rád, že... Tenhle ne. Tenhle ne? Tenhle ne, ten má lidi rád. No doposud. Já jsem se s ním nikdy neviděl. Ale jak byste na to přišla dělat takovýhle vystoupení? Mně se líbily hadi od malička. Od malička? A když jsem tančila, jako přivydělávala jsem si jako gogo tanečnice, tak to byl takový nápad společný jednoho pána z té agentury. Že byste mohla takhle s Hroznýšem. Když už ho mám jakože doma, protože jsem si hadíka koupila. Vy jste si ho vlastně jenom z čistý lásky koupila, no, jakože jste měla ráda jako hady. Jako pro ten chov, pro Petra má pro to boxérku, tak ano, byste chtěla hada. Aha, a od jak živá Hroznýše? Oni jsou v Čechách nejdostupnější ke koupi, nejsnadnější na údržbu. Na údržbu? Na chov, no. Pardon, co on vyžaduje, nebo co s tím musíte dělat? Jako v rámci údržby tedy. Má terárko, v něm má určitou teplotu, vlhkost, ano, má tam vodičku. A že dělá? No. To znamená co? On si takhle očuchává to okolí. Jo. No ale oni koušou, ne? Když tak. Můžou. Můžou kousnout. Můžou. A vás ještě nikdy nekousl? Tenhle ne. Nějaký jiný, jo? Ano. Aha. Tohle je můj... A říkáte to tak šťastně. Tohle ano. No, protože já mu věřím. To je můj sedmý hadík. Jo, tohle je váš sedmý hadík. A ty z těch sedmi kousala jenom jedna samička. Samička. Asi samičky obecně koušou. Holky, no. Že? Holky, jo. Čili tohle váš sedmý hadík a jak to, že máte takovou frekvenci hadíků? Co pak ho nevydrží dlouho hadík? Chytají nemoce, nebo chytají. Mají nemoce svoje. Různé retroviry se tomu říká. On chytne retroviry. A to je nevyléčitelný, takže už jsem jich bohužel pár pohřbila. Pohřbila, to musíte obrazně asi jenom, ne? Ne, máme opravdu na chatě, máme pod stromem. Máte hroby Hroznýšů? No, bez křížků. No, a máte velký pozemek dost na to? To je u maminky, no, má. To už tam máte sedm. Tak on tam zase to sedm vlastně. Ne. Teď mám doma dva, většinou mám doma dva. Některý... Máte ještě k němu? No, to třeba jako kvůli vystoupení. Proč? Tak nemůžu ho strhat, toho jedno. No ne, on nic nedělal skoro tady. Ale v období, kdy se hadík slíká, což je takových 10 dní, no, tak se s ním nemá manipulovat, to je agresivní. To jako já. Nebo může být agresivní. Ale počkejte, on se slíká 10 dní, ale tam máte jistotu, že se budou slíkat každý jinou dobu? Jistotu nemám, ale slíkají se každou jinou dobu. Každý jinou dobu. Ono to není tak často, oni se slíkají jednou za 3 měsíce zhruba. No to stačí. Tak to jako na to, aby se dva trefili, to už by muselo být. A vy je teda musíte krmit, co jim dáváte papat hadíkům?
A díci nejradši potkany. Potkany, no. Někdy dávám i takový stařičký morčátka, který už nikdo nechce. Jak vám vozej z celého okolí asi. Čili u vás jako je, myslím, je hezký, že doba krmení. Takže a potkaníky někde koupíte, nebo? Ty kupuju, no. Já taky nechci ty potkany doma jako mít dlouho, protože člověk si pak na to zvykne a taky už potom tam jo, bojuje takhle. S tou lítostí. Jako. Jo, čili rychle do tlamičky, aby byl pokoj. Přesně tak. A vy přivezete potkaníky a dáte mu to a on už si je jako zlikviduje sám, nebo mu je musíte nějak porcovat? Ne, to nedělám teda, to ne. To se nedělá. To se nedělá. To je příroda, on si ho chytí. A. No, tak věřím, no. A tohle se mu líbí hrozně. Morčátka jste říkala, jo? To má jako v neděli, nebo? Ne, morčátka. Morčátka má jenom, když opravdu narazím v těch krámech, kde se prodávají živý zvířata, tak kde narazím, vyloženě, že mi prodavač řekne, tady máme jednoho stařičkýho na skrmení, ten už nejde prodat. To je na skrmení? No. Aha. To se tak říká, no. Oni je... celku jinak odvezou do zoo, tam jsou taky na skrmení, takže to je jedno, jestli se skrmějí v zoo nebo u nás. Ano, ano. A, já jsem mě začal sedět pod krkem teď, ale ještě jsem se chtěl zeptat, a když přiběhne asi třeba sousedovi kočička, on ji zahlídne, tak ji skrmí, ne? Co? Kočičku ne. Starší nějakou? Tím nemám zkušenosti. No tak on soused neví, kde je kočka, vy nevíte taky, kde je kočka, že jo? Akorát hadík se tak jako... tváří na pucnu tě. A ono je to vlastně chvíli vidět, ne? Že kočička je, postupuje no, jako... Je. No. No, tak má tam bouličku. Nestratil se někdy sousedový pejsek, tak? Neříkal nikdo nic. Neříká, no tak oni, když vědí, že máte doma dva, my se bojí zeptat. No nebo jsou v teráriu? Jsou v teráriu a když chtějí jakoby volno, tak mají prolízku, udělanou jako prolízačku u stropu. Mají prolízačku, čili si tam jako zařádí a zase tak já je tam jako vysadím a oni se tam jako prolízají a... Počkejte, tomu nerozumím, to máte v bytě jako prolízačku? No to ona je u stropu, tak já ho tam musím jako takhle vysadit, toho hadíka. A co dělá manžel, když tam dáváte hadíka třeba nahoru? Vůbec nic. Vůbec nic. On je apatický, asi hodně, ne? Tak on už to má za sebou, ty kousance. On dostal párkrát, jo. No, přímo klade prostřed čela jedno. Maria. No, ale... že oni jsou ty hadici hodný jenom na vás u vás. Ona ta hadice, jako tvá samička, ona takhle byla asi na půl metru od něj a on na ní dělal. Ona proti němu vyskočila. On se skácel a od té doby je apatický. A mluví. Nemyslím hadík, manžel. Mluví, jo. A nemá v sobě nějaký hnutí, myslím, když vidí takhle hadíka. Ale nedělá už na ně bubu, že? Už ne, už se to odnaučil. Už se to odnaučil. Simona Sarah Bernard. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. A těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Sponzorem pořadu je unikátní konto. Běžný a spořicí účet v jednom. Unikátní konto od UniCredit Bank. Starý Bauer vykrádal Kotulkovi. Lepší sousedy a nerušenou zábavu vám přeje realitní server sreality.cz. Dobrý večer.
Dobrý večer, dámy a pánové. Musím vám říct, že se těším z jednoho důvodu na to, že za námi budou za chvíli ty volby, a to kvůli těm billboardům. Já jsem úplně stlučený těma billboardama a teď já jsem zvědavý, takže se na každý podívám jak blbec. A já jsem milovník ironie, ale teď já už vůbec nevím, jestli to je ironie nebo vážně, jestli to je pro tu stranu nebo proti ní. Tam jestli by splníme, já si říkám, je to sranda jako? Nebo... Teď nevím, kdo to slibuje a co. Teď oni to retušujou, že jo. Já to teda znám na sobě, se mnou taky párkrát byly billboardy a taky jsem nevěděl, kdo to je nejdřív. Kvaleskej kluk, to jsem já. Ale teď já jedu a koukám, říkám, on už je i mladý Ben v politice, on má si syna. No ne, to je on, jo. Nebo vidím takového novýho mladýho chlapa, říkám si, nějaká nová tvář. On to je Kalousek. Ne? To oni je udělají nádherný, tak z pohádky, ale já se těším, že to snad všechno uklidějí. A pak bych ještě poprosil, jestli by bylo možné udělat nějaký zákon, že už tolikhle billboardů být nesmí, protože já mám pocit, že není vidět na oblohu. Na druhou stranu, myslím si, že zase bude líp. Podívejte, jaká byla deprese s hokejem a nakonec jsme přes Finy prolezli a to bylo řečí, jak jsme vyřízený. Čili bude líp, nebojte se. Tohle je poměrně zajímavá věc. 10 nejčastějších mužských a ženských lží. Je to britská studie, podle které nemluví pánové pravdu obecně 3x denně, což je častěji než u žen, to je zajímavý. Ty v průměru totiž řeknou lež jen 2x za den. A nejčastěji lžou větou, nic se neděje, jsem v pohodě. Nejčastěji přitom lžou muži i ženy svým matkám, 2x víc než svým partnerům. Každý muž ročně řekne v průměru 1092 lží, zatímco průměrná žena jen 728, tvrdí odborníci z Británie. Matce lže asi 25% mužů a 20% žen, partnerům obě pohlaví asi jen v 10%. Muži se svým lhaním snaží dělat lepšími, zatímco ženy se častěji snaží navozovat pocit pohody i v nepohodě. A teď bychom se podívali tedy nejčastější mužské lži. Za prvé, moc jsem toho nevypil. Za druhé, nic se neděje, jsem v pohodě. Za třetí, neměl jsem signál. Za čtvrté, nestálo to moc. Za páté, kámoš potřeboval pomoc. Za šesté, jsem v zácpě. Za sedmé, ne, tvůj zadek není velký. Za osmé, promiň, nestihl jsem tvůj hovor. Za deváté, zhubla si. A za desáté, to fakt nejde opravit. No a teď si dáme dámské lži. Za prvé, nic se neděje, jsem v pohodě. Za druhé, nevím, kde to je, já se toho ani nedotkla. Za třetí, to volala kamarádka. Za čtvrté, tolik jsem toho nevypila. Za páté, mám migrénu. Za šesté, bylo to ve výprodeji. Za sedmé, jsem na cestě. Za osmé, tohle už mám dlouho. Za deváté, určitě jsem to nevyhodila. A za desáté, to jsem vždycky chtěla. Tak to by bylo všechno. Dámy a pánové, naším prvním hostem je můj moc, moc oblíbený zpěvák, pan Richard Müller. Richard Müller, nejenže naše... Já mám CDčko, lebo vždy vám sem nosí knihy a ano, všeličo, to máte pravdu a to jsem moc rád, já ho zatím nemám, ono není tak dlouho v prodeji, že jo? To je poslední, jmenuje se Hruš, že jo? Ano. Ale na to, že není tak dlouho v prodeji, tak prý se prodává moc dobře.
Dokonce snad ten nejprodávanější. Máme to tento týden, ano. Tenhle týden je nejprodávanější. Ano, ano. A na Slovensku? Velmi aktuální. Tam je to asi podobné. Podobné? Mm-hmm. No já vím docela přesně, jak se prodává. Myslíte čo? No to je LCDčko. Povedzte. Výborně se prodává. Aha. No ne, tak výborně, že mám to potěšení vám tady za něj přidat skutečně pravou zlatou desku. To je nečekané. Já vám to tady takhle to velké schovám. Překvapení. No krásný to překvapení. Fakt nečekal, ano. No krásný ano, překvapení. Super, no, ale já jsem z toho moc rád, protože já jsem z toho slyšel jenom kousek, ale já měl rád všechny vaše CDčka a teď se těším, že zase přijdou další. No tak určitě. Tady je první, no. Na podzim mají být koncerty. Ano. Jo. V říjnu nebo kdy? No, konce roku mají být vianočné a cez to leto budeme hrát nějaké festivalové. Dobře, Richarda, já vždycky s váma tak bytostně prožívám ty stavy nahoru dolů, tak teď to vypadá, že půjdeme nahoru, ne? No, dokonce mám taky pocit, že tady jsme. Že teď jsme nahoře? No, no tak teď jenom zabráníme tomu sešupu občasnému. Ano, no, no. A máme vyhráno, ne? No, mali bychom, keby se to dalo zabránit. No, já myslím, že teď už to budeme umět, ne? No to jsem si už několikrát myslel. Jo? No. A řekněte mi třeba tohleto poslední CDčko, je v tom i ten kus toho vašeho příběhu? Z té poslední doby, nebo jak to? Z hodou okolností, povětšině ty texty, které jsem si písal předtím, tak byly priamými reakciami na nějaké konkrétné impulzy, ale toto je, povedal by som, najméně osobné. Najméně osobné? Ano, ano, je to skôr viac to ide do liriky a není to také jednoznačné, také tie texty sa dajú rôznym spôsobom vyložiť. No tak by ste to nikdy nemělo tak jednoznačný, to bolo to hezký taky, nebo to je to hezký na tom vašem zpívání, že to není tak jednoznačný, ale občas mám o vás obavy. No nie, to nesmiete sa venovať médiám. Nesmím sa venovať médiím. To je úplně jináč, máme telefony, to znamená, keď máte obavu, úprimnú, spontánnu, zavolajte mi, já vám hneď vysvětlím, že všetko je v poriadku. No tak jestli mě řeknete vždycky, že všechno v pořádku, tak nemusím ani volat. Si můžu no, říct, Richard no říká. Dobré, ale já budem úprimný k vám, to znamená, keď to nebude v poriadku, já vám povím, že není. Na co, Richard, je pro vás tak vždycky nejtěžší, aby to, co tak na vás nejvíc útočí, nebo co vás tak nejvíc rozhodí? Tak já mám aj takú nevelmi príjemnú diagnózu, takú tu hore-dole. Áno. A, je to trošku zápasný. Je to trošku zápas, ale zase na druhej strane niečo musíme dokázať. No to, no, to samozrejme. Tak tým pádom... Tak dneska asi musíte mít iný tempo, než ste byl zvyklý dřív, ne? No, ale mám pocit, že je možno aj rýchlejšie, jo, a vyššie, no. Ale vy ste mývali ako divoký tempo. No tak to nepočítam teraz, o čom hovoríte, to som radšej v úzadí tíško. No, ale vy ste měl pak takový období, že ste jaksi nic dva roky nedělal, že jo, nebo aspoň jsem to čet v médiích teda, nevím, jestli to tak bylo. No. A já už jsem se obával, jestli se k tomu zase vrátíte, ale dneska s radostí a už delší dobu jsem si všiml, že jo. Není to problém, když je dlouhá přestávka? No, ani nie, záleží na tom, čím je naplněna ta přestávka. Já jsem mal totiž to zdravotné problémy, které nijakým způsobem nesouvisely s věcami, o kterých si dajme tomu myslíme, že o nich hovoríme. Já jsem prostě mal normálně klasické choroby, které byly tak likvidačné, že jsem celkom rád, že jsem se z toho dostal. Já vím, tam to bylo moc špatný, že? Moc špatný, tam prostě bol zápal plúc, dokopy zápalom podhrudnice a nezrážanlivosť krvi a prostě bylo to zrazu, naozaj jsem stál před dilemou, že či vůbec se podarí prežiť. No a potom už keď se z toho člověk postupně dostává, tak je to zase velmi příjemný, priaznivý dojem a pocit z toho ide, to znamená, že ľahšie sa vracia. A co říkáte tomu, že vydáte také CDčko a ono jde se dívenku, ne? Ano. A nejprodávanější. No, to je fantastický pocit, no. To je fantastický pocit, lebo já si myslím, že jsem nikdy nerobil komerčné dosky. To znamená nejaké akože sezónne hity, ja ani na to nie som disponovaný, stávaný, ani fyzionomicky, ani ináč.
A to znamená, moje desky si myslím, sú relatívne náročné. Ano. To znamená, keď takýmto spôsobom zareaguje a ešte k tomu Česká republika, to znamená vlastne už dnes v zásade krajina, kde mladí ľudia nerozumejú po slovensky. No, trošku sa to zhoršuje. No, to čím ste tak, si? No, Ježiš Maria, to, to? No, to, ale to, to s mladými ľuďmi, mne jeden novinár sa ma pýtal, že sme sa bavili o nejakej hudbe a on mi nakoniec hovorí, že viete, že ja to púšťam aj svojim deťom a oni sa ma minule pýtali, že tati, kto je ten poľský spevák? Jo. No, takže, takže... Ale přitom, myslím, Slováci rozumějí Čechům líp, protože ten český atak je větší než slovenský jazykový atak, myslím, v Česku. A děti. A děti taky. Děti vědějí velmi dobře česky, já si myslím, lebo sledují na těch různých kanáloch prostě dětské programy, okrem toho nedabované české filmy velmi často se hrají u nás, takže to ale je tam jiné. Teď jedna výhoda, ty komerční aspekty nutí ty televize český, slovenský, aby dělali společně, tak ono se to zase vrátí. No, ta čeština. Kapitalismus nás snažene zase spolu. Jasné, jasné. A já teda, jestli vás to nebude obtěžovat, tak bych vás poprosil, jestli byste nám tady zespíval taky. Jasně, my jsme si vybrali z tohto nového albumu titulnou pesničku s Davidkom. Ano. A bude to taký československý duet. Krásny. Už dávno nepoznám, čo znamená láska, už dávno nevidím tvoju tvár pred sudobiky. V srdci nám už nebraská ten oheň žarivý, čo nemá pár. Objímam ťa rád a za každú cenu po tisíci krát. Vždy šedro ocenienu, objímam ťa zas. A sa znám dosť jak praská po 100 000 raz. Volá sa to láska. No tak vidíš. Chvíľu nepoznám samotu tu viernu, už chvíli necítim osamielý deň. Už chvíľu milujem iné farby ako čiernu, už chvíľu počúvam práve túto pieseň. Objímam ťa rád a za každú cenu po tisícikrát. Vždy šedro ocenenú objímam ťa zás. A zas nám v kostiach praská po 100 000 raz. Volá sa to láska. Už chvíľu s tebou cítim lásku. Už chvíľu s tebou cítim je. Už chvíľu s tebou strácam lásku. Už chvíľu s tebou, s tebou, s tebou. Objímam ťa rád, za každú cenu po tisícikrát. Vždy štedro ocenenú, objímam ťa zás. A zas na fosia praská po 100 000 raz. Volá za to láska.
Bravo! Richard Pilek! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petra Soukupová. Slečna Petra Soukupová, předpokládám? Jo. Vy jste vyhrála všechno, co se u nás dá vyhrát v rámci literárních soutěží, teď no naposled Magnézii literu 2010 knížkou Zmizet. A já musím říct, já jsem ji nestihl přečíst celou, ale včera v noci jsem se o to dívala, vy skutečně píšete výborně. Děkuju. Že jsem se identifikoval s tou vaší výhrou, s velkou chutí. To jsem ráda. Ale co jste vyhrála všechno? Magnézii literu? A pak už jenom Ortonovu cenu. Ortonovu cenu a ještě něco, ne? No, za scénáře. Tam byly nějaký... Nějaký droboty, jo? No. No, ale vy jste studovala FAMU scenaristiku. Mm-hmm. A literatura to vznikla jako takový boční produkt, nebo... To ani ne. Pro mě to bylo vždycky tak, že já jsem chtěla psát, ale žádná jiná vejška jakoby v Čechách není, kde no se píše. Není. Rozhodně ne státní, takže žádná toho škoreckého jsem jít nechtěla. Takže jsem vlastně na FAMU šla kvůli psaní. No ale vy píšete opravdu zajímavý, a oni to taky často vyzdvihují, ku podivu trefně, že to je o takových obyčejných věcech, ale že to nakonec člověka strhne a že je to takový nový jev v té literatuře, že dovedete vniknout do věcí zdánlivě obyčejných a triviálních a přitom najednou je nad čím se zamyslet. Vy to tak vnímáte taky, anebo je to pro vás jaksi vnitřní drama, když třeba píšete tady, jak jsem koukal na některé ty povídky, tak koukal jsem, vy píšete klidně v mužské formě. Jako... Jo, tady ty dvě ze tří jsou napsané jakoby z pohledu malého kluka, nebo asi desetiletýho. No. To mě trošku rozhodilo. Ne, to no, je takže pro mě takový... Takže když píšete v jich formě jako já, ale přitom mužsky... Tak se jenom vcituju do toho jakoby desetiletýho dítěte. No, ale kluka ještě. No, já mám problémy s tím dítětem, ještě kluka, že jo? Teda holku já bych musel. Ne, pro mě představa věty, že píšu, včera jsem běžela na tramvaji, tak já jsem viděl. Tak to pro mě není zase takový problém. No to já jsem si všiml, tady máte plnou knížku v mužském rodě. A já jsem si říkal, je to ona, je to ona. Ale nic proti tomu samozřejmě, ale je to pro mě něco, co já si umím těžko představit, pro vás to problém není, jak vidno. Mm. A když si sednete, že budete psát, tak to vznikne jak? Jako, že máte koncept, nebo je to spontánní? Většinou je to vzniká postupně. Mám nějaký malý námět, pak je z něj třeba krátká povídka a pak si říkám, no tak bych třeba tohle mohla rozpracovat do delšího. Třeba ta první povídka z té knihy Zmizet je věc, kterou jsem poprvé jakoby hodně změněnou, hodně zkrácenou napsala ještě na základce. Aha. Prosím vás, a píšete si deníček taky? Třeba? Píšu si deníček. Ale tak to jsem rád. Taky si píšete deníček? Já zatím ne, ale... Deníčky bylo něco, po čem jsem vždycky toužil. Deníčky druhých. No, ale ono právě se, myslím, ukáže rychle s deníčkama druhých, že pokud toho člověka neznáte, tak to vlastně moc zajímavý není. Ale je. Jo? Už je dobře napsané. Já si myslím, že ty deníčky... by mě zajímaly maximálně jakoby v případě nějakých mých blízkých lidí. A nebo kdyby byly mimořádně dobře napsaný, třeba jakoby... Tak byste taková jako strohá v tom, ale možná i ten deníček je takový strohej, ne? Je. Je, jo. Mm. Jako to je takový jako facebookovej trošku, jo. Možná. Včera jsem šla na oběd. No to spíš včera oběd. Včera oběd, jo. Tak to už je Facebook, jak když víš. Jakoby... Včera oběd, vys foto. Mirkovi se to líbí. Ježíš. Foto tam moc nevkládám, ale šetřím ty slova. To je jasný, že když napíšu včera oběd, že jsem měla včera oběd. Nebo to bych spíš, kdybych tam něco takového chtěla napsat, tak bych napsala včera mimořádně zajímavý oběd lanýže. A vy jste taková, nejen v té literatuře, ale koukám i celkově v té konstituci, taková pragmaticky zjednodušující věci, ráda, ne? Snad jo, no. Snad jo? Myslím, že jo. No, no, to je u ženy trošku překvapivý někdy, ne? Jo. No, tak
to tam inklinují chlapi tak většinově a ženy jsou nositelé toho romantického citu a tak. Jak jste na tom v téhle oblasti? Myslím, že standardně. Standardně, akorát, jo. Standard. Standard. Tečka. Tak nejsem, jakoby, myslím, nějak přeromantištěla by to... No to já myslím taky, že nejste přeromantištěla. Ale zase mám taky city. Ne, to o tom nepochybuju. O tom nepochybuju, ale tak když si píšete deníček třeba veršík, si tam poznamenáte někdy? Ne, to vůbec. Já neumím rýmovat. Vy jste se osopila na mě, jako kdybych se... No to vůbec. Ne, akorát neumím rýmovat, tak vlastně jo, tak. Tak proto no. Ne. Ale jinak vám to nevadí jako poezie? No, nevyhledávám jí, myslím. Nevyhledáváte jí. Ale i když je vlastně, když je dobrá, tak se mi líbí samozřejmě, když je dobrá. Já jsem rád, že jste se sem dostala takhle jako host, protože já myslím, že jinak pro mě by byl problém vás zaujmout k nějaký delší komunikaci. No, nevím, třeba. No já taky nevím, ale mám ty obavy trošku, jo. Takhle je výhoda, že jste úspěšná, tak díky tomu jsem měl tu čest vás poznat, ale nevím, kdybychom se potkali na večírku, jak bychom to spolu rozpoutali, ten rozhovor. No to byste musel začít vy nejspíš. No to, o tom nepochybuju. Už vidím ty dvoustabiční odpovědi. Nevíte, kde jsou tady limonády, tamhle. Tak co na tohle říct jinýho? Počkejte, tak mě podajte, jak bych s váma měl začít konverzaci, jako aby vás to trošku zaujalo, že byste řekla šťavnatější větu. Než tamhle, včera, v oběd. Co bych musel začít, jako aby to pro vás bylo trošku nosný téma? Že byste řekla pár rozvitějších věd. Vůbec rozvitá věta, baví vás to? Myslím, že baví. Ne, myslím, teď jsem ji třeba použila. Teď já myslím v konverzaci. Jo, používám, já mluvím normálně. Tady, jo. Když se tady jakoby bojím, tak jsem taková stroha. Teď se bojíte? Bojím, no. Jo, takhle. Máte nádhernou formu strachu. Díky. No ne, ale co by bylo to téma, abyste se dostala k takový jako... Můj pes třeba. Jo, vy jste tenhle případ. Ale jenom můj. No to já vím, že jenom vá. Cizí psi mě nezajímají. Nebo třeba knížky, já nevím, to je spousta věcí. Teď už to nemaskujte, ale... Sakra. Vy máte jakýho pejska? Mám boxera. Boxera? Já měl 13 let. Fakt? Hmm? No tak vidíte. Hned bychom se mohli jako by o čem povídat. Žíhanýho nebo žemlovýho? No zlatá. To znamená asi, jak vy říkáte, žemlový. No. Teď se tomu říká zlatá. Zlatá. No vy máte fenu, jo? Ano. Já měl psa. Feny jsou lepší. Já myslím, že pejsci jsou lepší. Ne, já myslím, že feny. Ale je to nejlepší rasa. Je. Že jo? Taková přátelská, no. Družná. Můj měl jednu vadu, teda jednu takovou nepříjemnost trošku. Schválně, no. Plynatost. To má ten můj taky. To má ona taky? Jo, no, já myslím, že... je to ještě horší teda. On to si myslím, že je dost jedno. Ale myslím si, že jsem někde četla, že boxeři na to jakoby trpějí obecně. No, trpějí. Boxeři a vůbec tyhle rasy od boxera jako. To jsou jaký ještě? No, tady třeba David, co má, že jo, to... Co? To taky na to trpí. Ale buldoci taky na to trpějí. Aha, tak to nevím. No, tak byste to věděli, že nemáte, ale na to, tak s tím jste se vyrovnala dobře, jako s tímhle tím handicapem? Tak co mám dělat, kvůli tomu ji nedám pryč, no. To jste zjistila až potom? No, jo. A pro vás je ten pejsek takový to všechno? Ne, to ne, nejsem blázen. No, říkala jste, že to je téma, o kterém byste jako byla ochotná... Ale to tím... takový... Jo. Jedno z témat. Čili co bychom tak probrali? Chodíte s ní ven asi, ne? Jo. Já taky s ním chodil ven. Pak jsem se s ním vracel většinou. A vy? Taky se vracím, taky. Ale mám ráda, když jdu ven jakoby za nějakým cílem. A třeba jakoby dojdem jinam a pak se vracíme až o dost pozdějiš. Nemám ráda takový ty procházky jenom pro procházku. Jo, takhle jenom pro ní to ne. Mm-mm. Čili vy si jdete něco vyřídit a ona se přitom jaksi vyvenčí. Přesně tak. Tak to ne, já jsem chodil jenom s ním zase, aby si vyhrál s tenisáčkem a tak. Někdy jsme potkali nějakou paní, která měla třeba taky boxera, boxerku, tak jsme poklábosili. Já moc neklábosím. Já vím, že vy moc neklábosím. Já to tady s váma zkouším nacvičit. Umíte být útočná asi, že jo? Myslím, že jo. Já taky myslím.
Jak se to ale pojde? Nejsem teď, nejsem. No teď ne, no to nemůžete, ale umíte ne. To, že jo? Umím. A co je to, co vás tak jako rozproudí, rozčílí? To nedokážu takhle asi zodpovědět. No, já myslím, že jo, ne. Ne, prostě ne. Ne, prostě ne, ne nevím. No, tak vy nevíte, co vás rozčílí? Nevím. No, se mě rozčílí, když se nějaký lidi, kteří jsou hloupí, nějak chtějí konfrontovat se mnou. Nebo... Chcete napít? Ne, ne, děkuju. Já si počítal, že ne. Když nějaký kreten se s váma chce konfrontovat. No to jsem, já jsem to nějak vztáhla na nějaký případ, když třeba jdu s tím psem a někdo, nevím, na mě huláka, jakoby nepatřičně. Na vás huláka? No jakoby, že ten pes není dost vychovaný, nebo že bych ho neměla vůbec pouštět na volno, já nevím. To jsem jenom tak, jakoby si v hlavě vytvořila ten příklad. Jo. Nebo ale taky mě dokáže, nevím, naštvat, když mi věci nejdou tak, jak mají, když nemůžu otevřít třeba obal. Ale to asi každýho, ne? Jo, myslíte takový ty super plastový... No to je příšerný. Jak no. V tom je něco malýho a ten obal je obří. A člověk má dokonce nejdřív iluzi, že to má místo, kde se to ne, uchopí a rozlomí nemá. A končí to doma řežbou. No tak to mě taky dokáže rozčílit, že si to taky dobře pamatujete, co vás dokáže rozčílit. No. A prosím vás, ale literatura, tak to není tak jednoduchý, že jo? Literaturou se živit asi moc nejde zatím, ne? Ne. Nebo no, tak asi zatím. Někomu to jde, mně ne. No Markézovi zatím, jo, vám zatím ne, ale až budete jaksi třeba časem to mít i v překladech, tak možná už to půjde. No tak co děláte ještě, kromě toho? Doufat. Píšu scénáře televizních seriálů. Píšete scénáře? Konkrétně jednoho. Jo. A to vás baví? Tak to jste vystudovala? Baví. No, vystudovala. Tak jakoby oni nás na té škole moc jakoby pravidla scénaristiky televizní jakoby neučej, ale baví mě to, no. Tak je to pořád nejblíž té práci, nebo vlastně je to ta práce, kterou chci dělat. Kterou chcete dělat. A kdybyste si mohla psát úplně svoji televizní scénář, nebo si uděláte ten nosem takový, že se vám to nelíbí, ale tak filmový scénář třeba. Filmové scénář jsem napsala dva, které byly původně do školy, z nichž jeden teďkon už spěje k realizaci, teda doufám. A tak jakoby já jsem je musela napsat a baví mě to relativně, ale napsaní knih mě baví víc. Já s váma mám úplně pocit, jak tady byl s nějakou přísnou učitelkou takovou, kdy jsem něco provedl. To ne. A vždycky se tam máte takový, ale zrovna tohle. Protože... Ne, to vůbec, ale tak ne. Není. Ne. A ta vaše fena je taky ostrá? Jak na koho? Čili stejná jako vy, ne? Tak. Petra Soukupová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Simona Sarach Bernard. Thank you.
Simona Sara Bernard. Tak, bych vám rád podal ruku. Dobrý den. Tak, prosím vás, já vám dám tohleto. Počkejte, jestli byste to mohla dát jako na forehand. A já vám tady takhle dám port. Když by tak hodná, jenom bychom si to upřesnili, to je hrozný Královský. Ano. No, nech tomu hlavičku tam. Ale co mě může způsobit? Kousnout? Může. Může, tak to jsem rád, že... Tenhle ne. Tenhle ne? Tenhle ne, ten má lidi rád. No do posud. Jo, já jsem se s ním nikdy neviděl. Ale jak byste na to přišla dělat takovýhle vystoupení? Mně se líbily hadi od malička. Od malička? A když jsem tančila, jako přivydělávala jsem si jako gogo tanečnice, tak to byl takový nápad společný jednoho pána z té agentury. Že byste mohla takhle s Hroznýšem? Když už ho mám jakože doma, protože jsem si hadíka koupila. Vy jste si ho vlastně jenom z čistý lásky koupila, no, jakože jste měla ráda jako hady. Jako pro ten chov, pro to mazlení. Tady Petra má boxérku, tak ano, byste chtěla hada. Aha, a od jak živá Hroznýše? Oni jsou v Čechách nejdostupnější ke koupě, nejsnadnější na údržbu. Na údržbu? Na chov, no. Pardon, co on vyžaduje, nebo co s ním musíte dělat? Jako v rámci údržby tedy. Má terárko, v něm má určitou teplotu, vlhkost, ano, má tam vodičku. A dělá? No. To znamená co? On si takhle očuchává to okolí. Jo. No ale oni koušou, ne? Když tak. Můžou. Můžou kousnout. Můžou. A vás ještě nikdy nekous? Tenhle ne. Jaký jiný, jo? Ano. Aha. Tohle je můj... A říkáte to tak šťastně. Tohle ano. No, protože já mu věřím. To je můj sedmý hadík. Jo, tohle je váš sedmý hadík. A ty z těch sedmi kousala jenom jedna samička. Samička. Asi samičky obecně koušou. Holky, no. Že? Holky, jo. Čili tohle je váš sedmý hadík a jak to, že máte takovou frekvenci hadíků? Co pak ho nevydrží dlouho hadík? Chytají nemoce, nebo chytají. Mají nemoce svoje. Různé retroviry se tomu říká. On chytne retroviry. A to je nevyléčitelný, takže už jsem jich bohužel pár pohřbila. Pohřbila, to musíte obrazně asi jenom, ne? Ne, máme opravdu na chatě, máme pod stromem. Máte hroby Hroznýšů? No, bez křížků. No, a máte velký pozemek, dost na to? To je u maminky, no, má velký. Tak už tam máte sedm, tak si... Tak, on tak zase sedm, vlastně... ne. Teď mám doma dva, většinou mám doma dva. Některý... Máte ještě k němu... No, tak třeba jako kvůli vystoupení. Proč? Tak nemůžu ho strhat z toho jedno. No ne, on nic nedělal skoro tady. Ale v období, kdy se hadík slíká, což je takových 10 dní, no, tak se s ním nemá manipulovat, to je agresivní. To jako já. Nebo může být agresivní. Ale počkejte, on se slíká 10 dní, ale tam máte jistotu, že se budou slíkat každý jinou dobu? Jistotu nemám, ale slíkají se každou jinou dobu. Jo, každý jinou dobu. Ono to není tak často, oni se slíkají jednou za 3 měsíce zhruba. No to stačí. Tak to jako na to, aby se dva trefili, to už by muselo být. A vy je teda musíte krmit, co jim dáváte papat hadíkům? Hadíci nejradši potkany. Potkany, no. Někdy dávám i takový stařičký morčátka, který už nikdo nechce. Jak vám vozej z celého okolí asi. Čili u vás jako je, tam si je hezký, že doba krmení. Takže a potkaníky někde koupíte, nebo? Ty kupuju, no. Já taky nechci ty potkany doma, jak mít dlouho, protože člověk si pak na to zvykne a taky už potom tam bojuje s tou lítostí. Jako. Jo, čili rychle do tlamičky, aby byl pokoj. Přesně tak. A vy přivezete potkaníky a dáte mu to a on už si je jako zlikviduje sám, nebo mu je musíte nějak porcovat? Ne, to nedělám teda, to ne. To se nedělá. To se nedělá. To je příroda, on si ho chytí. A. On se hodnul, tak věřím, no. A tohle se mu líbí hrozně. Morčátka jste říkala, jo? To má jako v neděli, nebo? Ne, morčátka. Morčátka má jenom, když opravdu narazím v těch krámech, kde se prodávají živý zvířata, tak kde narazím, vyloženě, že mi prodavač řekne, tady máme jednoho stařičkýho na skrmení, ten už nejde prodat. To je na skrmení? No. Aha. To se tak říká, no. Oni je... celku jinak odvezou do zoo, tam jsou taky na skrmení, takže to je jedno, jestli se skrmějí v zoo nebo u nás. Ano, ano. A
Já jsem mě začal svědět pod krkem teď. Ale ještě jsem se chtěl zeptat, a když přiběhne asi třeba sousedovi kočička a on ji zahlídne, tak ji skrmí, ne? Co? Kočičku ne. Starší nějakou. My s tím nemám zkušenosti. No tak on soused neví, kde je kočka, vy nevíte taky, kde je kočka, že jo? Akorát hadík se tak jako... Tváří na pucnu tě. A ono je to vlastně chvíli vidět, ne? Že kočička je, postupuje no, jako... Je. No. No, tak má tam bouličku. Nesnažil se někdy sousedový pejsek, tak? Neříkal nikdo nic. Neříká, no tak oni když vědí, že máte doma dva, my se bojí zeptat, možná. No nebo jsou v teráriu? Jsou v teráriu a když chtějí jakoby volno, tak mají prolízku, udělanou jako prolízačku u stropu. Mají prolízačku, čili si tam jako zařádí a zase tak já je tam jako vysadím a oni se tam jako prolízají a... Počkejte tomu, nevím, to máte v bytě jako prolízačku. No ta ona je u stropu, tak já tam musím jako takhle vysadit toho hadíka. A co dělá manžel, když tam dáváte hadíka třeba nahoru? Vůbec nic. Vůbec nic. On je apatický, asi hodně, ne? Tak on už to má za sebou, ty kousance. On dostal párkrát. No, přímakle doprostřed čela jedno. Maria. No, ale... Že oni jsou ty hadici hodný jenom na vás. Ona ta hadice, jako tvá samička. Ona takhle byla asi na půl metru od něj a on na ní dělal. A ona proti němu vyskočila. On se skácela, od té doby je apatické. A mluví. Nemyslím hadík, manžel. Mluví, jo. A nemá v sobě nějaký hnutí, myslí, když vidí takhle hadíka. Ale nedělá už na ně bubu, že? Už ne, se to odnaučil. Už se to odnaučil. Simona Sarah Bernard. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. A těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Konec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Sponzorem pořadu je Unikátní konto. Běžný a spořicí účet v jednom. Unikátní konto od UniCredit Bank. Starý Bauer vykrádal Kotulkovi. Lepší sousedy a nerušenou zábavu vám přeje realitní server sreality.cz.